moc ráda, že první knihou, která se mnou vykročí do tohoto YouTube kanálu, je právě Na lovu od Megan Spooner. Tato knížka je retellingem Krásky a zvířete, ale také naráží na Ptáka a ohniváka a další, zejména ruské pohádky. Inspirace ruským prostředím je nepopiratelná, je dokonce bych řekla přiznaná. Jména jsou typicky slovanská. Hlavní hrdinka se jmenuje Jeva. Její pes se jmenuje Laňka, což je trošku matoucí, ale je to opravdu pes. Hlavním zvířetem v tomto příběhu je ale samozřejmě zvíře. Zvíře je typický vlčí tvor. A nejlepší, opravdu nejlepší částí na této knize je to, že tam nenajdeme žádné, opravdu žádné víly, jako u Sarah J. Maas, která svůj retelling Krásky a zvířete těmito obludami doslova napěchovala. Takže vydáváme se do sibiřské zimy na lov, kde nejenom, že musí Kráska najít zvíře a vysvobodit ho, ona přitom hledá i toho ptáka ohniváka. A taky přitom hledá samu sebe. Knížka Na lovu není žádným způsobem dechberoucí, že byste nemohli spát, že byste na ní museli myslet dnem i nocí po jejím dočtení. Ona se prostě jenom příjemně čte. Čte se rychle, je to příběh, který rychle ubíhá. A to je na ní tak strašně sympatické. Samozřejmě vedle té grafické úpravy, která je prostě nádherná. Nemám ve zvyku hodnotit knihu podle obálky, ale v tomto případě je to opravdu na místě, protože ta obálka se hezky leskne. Je opravdu velmi fotogenická. Zajímavé jsou i tyto krátké kapitoly z pohledu samotného zvířete. Pokud hledáte něco opravdu oddechového, co se snadno a rychle čte a nemá to žádný další díl, na který byste museli netrpělivě čekat, je knížka Na lovu ideální volbou. Je to totiž samostatně stojící příběh, který je ukončený, uzavřený a doufám, že se vám bude líbit tak jako mě.